Já si myslím, že jednou z prvním krokem, co by politik nehledě na to, jakou kampaň vede, by měl lidem dát pocit té důstojnosti. Lidi pracují, lidi bojují se svýma každodenníma problémama a ty politici jim neposkytují moc věcí, za který by se mohli radovat, z kterých bych se mohli těšit. Proto my máme to heslo Vraťme zemi budoucnost. A já mám tady, mě to teda vylosovala asi Česká televize, nebo to je abecedně. Já tady sedím, Ráno nebo cedne. stojím mezi panem Babišem a panem Foldinou. No tak jedni používají strach a polarizaci jako výtah k moci a pan Babiš, když jsem viděl jeho Kampáně tak používá, aby se u té moci udržel. A jako politika může být ostrá výměna názoru. Já si myslím, že dnešní debata byla nadmíru kultivovaná oproti některým, kterými se musel projít. Ale když někdo v kampani lže, straší lidi. Jo, prostě tím, že jim někdo jako nastu, nastěhuje dobytu tu migranta, řekl pan Babiš, o pirátech na plénu sněmovny, což teda vymyslel o Okamura asi před třemi rokama. To si myslím, že je prostě hnus a já se nebojím to slovo použít. Mě volají lidi, kteří se bojí, že viděli jak pana Babiše, že jim někdo sebere řidičák, že nebudou moc navštěvovat svý děti. Úplný výmysly. Já si myslím, že politika může být tvrdá, ale můj kamarád říká, já se tím řídím. Prostě leš je berlička neschopných nebo nástrojem všeho schopných. A já si myslím, že v politice by se lhát nemělo. To si myslím, že je zásadní a pokud politici používají polarizaci jako nástroj, tak je to špatně. To není souboj myšlenek, tím štvou lidi proti sobě a takovou politiku my nikdy dělat nebudeme.